Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou CZ. Teď je, přátelé, právě 10 hodin 55 minut, jsme na výstavě v Lysé nad Labem na retro garáži, kterou pořádají Pavel Kočí se svým týmem. Už je teda 11 hodin a já jsem doteďka nestihl tu kameru ani vzít pořádně do ruky. A já se vám tady pokusím probrodit s tím obrovským davem, který tady máme, abychom si v tom videu aspoň naznačili, o co všechno jste přišli, pokud jste to Lysí letos na podzim nepřijeli. Rovnou vám prozradím, zkusím mluvit Pavla Kočího a rovnou vám prozradíme, jaký jsou termíny na jaro téhleté krásné motoristické akce, která se děje na výstavišti v Lysé nad Labem. A já vám teďka aspoň ukážu teda, co já vlastně tady sem dneska vezu. Rola poznáváte. Repliky našich závodních sradel poznáte taky, určitě znáte z tohohle kanálu. V popisku videa budou zase odkazy na video, kde jsem ty sedačky představoval. A bude tam i na mě kontakt. Takže kdybyste takovýhle řešení potřebovali do svého auta, tak víte, na koho se obrátit. No a to, co tady je dál v tom záběru, tak už jsem na tomhle kanále avizoval. A je to podle mého v tuhle chvilku nejhezčí žigulík na světě, kterýho si v tuhle chvilku, dneska v roce 2019, na československém trhu fakticky za to dokážete koupit. Mám ho tady dneska na takové, řekněme, výstavce, abyste se, kdo jste tady byli, mohli na to auto pokoukat naživo. Prodejní inzerát na tohle auto, nebo takový ten video inzerát, jak ho znáte z tohohle kanálu, vytvoříme za několik týdnů, pakliže se dneska to auto neprodá, což teďka je 11 hodin a už tady byli dva gentlemani, kteří si vzali lhůtu na rozmyšlenou a možná s některým z nich to dneska zazálohujeme a buď to budeme exportovat na Slovensko, nebo tu stranu České republice, anebo se to dnes neprodá vůbec. Sám jsem zvědavej, držte mi palce, do komentů mi pište, jak to podle vás dopadne, já to ještě nevím, že o 11 hodin výstava ještě neskončila. A klidně se vsázejte mezi sebou, jak to vlastně dopadlo. Já vám to pak pár dní od vydání tohohle videa prozradím, jaký byl vlastní výsledek. Co to je za auto, to už vy, kdo mě sledujete dílu, víte. Je to 12, je to rok 77. Ale já vám teď nebudu vykládat vůbec o tom autě. Pojďme se podívat, co se dá zažít na výstavě Retro Garáž. Protože předpokládám, že většina výstavovatelů, kteří tady jsou teďka, tak tady možná i včetně mě, tak tady budou i na další kolo, to znamená na jaře v roce 2020. A taky mimochodem, přátelé, pište do komentů, jestli bych si neměl pořídit třeba něco takového. Víte sami, že otevřený auta obecně mě baví, ale obecně americký auta mě zatím nechávají relativně chladným, což takováhle červená věc s manuálem ještě k tomu, no? Nevím, pište mi to do komentářů, jak se na to koukáte. Je tady těch lidí strašně moc a já nevím, jestli vám to s tím stihnu celý natočit. Pokud ne, tak se neomlouvám, protože vaše chyba je, že jste tady nebyli a neviděli jste to naživo, protože třeba auto této kategorie naživo jen tak neuvidíte. A mimochodem teďka se tamhle někde se děje aukce, byly tady tři aukce, dražily se tady motorky. Tak já vám zkusím aspoň v rychlosti ukázat, co se tam děje. A pak se musím vrátit k žigulíku. Wow. Oho. Myslím si, že už nastane nějaký. To znamená, já zase rychlostně zrekapituluji základní pravidla podle kterých. Mimochodem ten chlap, co tam tamhle povídá na pódiu, tam ten, tak to je Pavel Kočí a ten za to všechno může. Každý další přínos budeme navyšovat o 500 korun. V momentě, kdy se cena ustálí na nějaké konkrétní výši. Já vám zkusím natočit to samotné dražení, jo. Odpočítám selfiečko a sdílet nám do videa. Bezva. Počkej, tam mám, pojďte tam poznáček. Jo. Super. Děkuju, já to dražku. Jasně. Čau. Přátelé, selfiečkování je hrozně krásná věc. Doufám, že všichni ti, co jste se mnou vyselfiečkovali, tak to mě označíte na Instagram. A teď se pojďme podívat na dražbu. Už teda do průběhu. Je tady někdo, kdo vyjde 20 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000, 28 000
500, číslo 60, děkuji. 28 tisíce, 29 tisíc, 29 tisíc 500, 29 tisíc 500. Dámy a pánové, já jenom doplním, že Sucháč vám podepíše kastý a to rapidně zvyšuje se. 21,5 tisíce, 30 tisíc, číslo 18, 31 tisíce, číslo 1. Číslo 1 má v tuto chvíli nejvyšší přínos. Já vám děkuji, ta motorka si to zaslouží a Sucháč vám ji fakt podepíše. 30,5 tisíce za jeho 350,632 poprvé. Dámy a pánové, beru kladivo. 32 tisíc, číslo 15 škrábe na bradě. Vidím 22, 32 tisíc, děkuju. 32,5 tisíce, 32,5 tisíce, v tuhle chvíli nejvyšší přínos číslo 22. Je to tak, pane? Můžete mi to potvrdit? 32,5 tisíce poprvé. Dámy a pánové, 32,5 tisíce poprvé. Dámy a pánové, vážení reprodražníci, 32,5 tisíce za 3 dny. Třetí reprodra. Já vám děkuji za vaši pozornost, za vaši účast. Ještě to se kratuji, mě posíte. Tak síte, jste skvělí. Poprosím vás, abyste nám vrátili dražení kartičky. Nezapomeňte, ještě si můžete koupit do toho a třeba vyhrajete 0,5. Pána s číslem 22, který se stane hrdým. Přátelé, jedna z prvních na českým území pořádaných aukcí. Tohle byla teda klasická motorka osobní aukcí. Já trochu doufám, že velmi, velmi, velmi brzo se konečně v České republice dočkáme osobních aukcí automobilů klasických. U toho bych hrozně rád byl. Pavlovi obrovský palec nahoru za to, že začal dělat tyhle ty věci, hrozně mu v tom fandím. A vy mu v tom, pokud ho v tom chcete podpořit, tak přijďte na jaro na další retro garáž. Protože teďka jsme v tom menším pavilonu, jmenuje se B. Přestože to je jakoby menší pavilon, tak je tady stejně obrovská spousta věcí k vidění. Jo, já teda jednoho rolo se ve skladu máme, jo, ale vidět naživo tyhle ty auta, to vždycky potěší. Současně třeba, hele, Knight Rider. Wow. Což mimochodem na takovýhle auto se těšte i na tomhle kanále, protože já jsem jednu velice hezkou repliku viděl osobně v Belgii na aukci. Natočil jsem vám o tom video. A koho baví hračky pro ratolesti, tak vlastně by vás, vy to možná už všichni znáte, ale měli by vás bavit tyhle ty lidi. Což... tohle si vygooglete, přátelé. Ta pelda je zase menší. Czech Pedal Car. To je produkt, který... já jsem nadšenej, já až se to tady trošičku klidní, tak se za klukama skočím a zkusím s ním domluvit nějak natáčení, aby jsme si to ukázali třeba v malinko větším klidu. Protože tady v tom... tady v tom mumraj lidí. Já jsem hrozně zvědavý, jestli pak Pavel vykecá, jak tam se skončí, kolik tady bylo lidí, návštěvníků. Já jsem tady tuším po třetí už a počet lidí, který sem chodí, jako výstavu od výstavy se zvětšuje a zvětšuje a zvětšuje a zvětšuje. Ostatně se na to podívejte, kolik lidí stojí u žiguliku. To je prostě dobrý. Takže doufám, že všichni do teďka si pouštíte tohleto video, nevím, kdy si ho pouštíte, natáčím vám ho 23. listopadu 2019. Takže se spolu potkáme na jaře. Zase na tomhle místě, zase na výstavišti v Lysí nad Labem, kde já sice nebudu mít takhle krásnýho žigulika, protože ten se do té doby prodá. Ale velmi pravděpodobně vám ze světa Cestuj klasikou dovezu nějakou jinou pumpu. Tak se na to těšte. Ono, tohle je mimochodem i veteránská akce Burza, prodejní výstav auta motorek, kde když na to přijde, tak jak to vidíte asi za mnou, tak ani neumřete hladem, což je skvělý. Protože jestli jste občas zajeli na nějakou burzu nebo tak, tak jsou tam většinou tak tady chlapi s vozejkama a prodávají po kouskách ty svoje poklady. No takhle rozsáhlý zázemí tam teda fakt nebejvá. Takže, na další retro garáži nemusíte mít obavu z toho, že byste umřeli hladem, to fakt ne. Tady toho fakt jako kupice. Já se teďka prodru tím davem, pravděpodobně se mi to povede. A ukážu vám halu C, to je ten největší.
a tam toho bude taky velká spousta. Mimochodem, abyste tušili, kolik je to lidí, to co ten přeběh Halabéce, ráno jsem to přeběh asi za minutku. Teď už brodím obrovským davem lidí asi 10 minut, to je boží. To totiž znamená, že je strašně moc lidí, který baví to téma, retro, obecně. A pecka, takhle to má být, proto nás baví dělat tuto práci. Protože to baví vás, fanoušky, diváky, naše klienty. Pecka. A jsou tady auta. I jako bych řekl, jako skutečně hezký. Policí, jste viděli tenhle ten stán, nebo uvidíte teprve tenhle ten stánek. A já vám ho teďka ukážu rozbalený a v té, řekněme, produkční verzi. A ten kostým je super. Jo, tak když vás to baví, tak je to prostě pecka. Safra. Tak, co pak si koupíme, přátelé? No, tady se zastavím pak ještě. Jo, tak tohle přesně všechno, tohle je moje dětství, hele. Kdo to máte stejně, přátelé, píšte do komentářů. Až takhle, ale až takhle. Co to je za divno kolo? Anglický Federer. Ježkovi zraky. Hele kolo. No? Zlatý žigulík oproti tomu. To znamená, že jsou na takovýhle akci k vidění i skutečně specifické věci. Já uvidím, který auto budeme mít zrovna dokončený, když se bude ladit termín na, nebo ladit náš příjezd na jarní retrogaráž. Ale možná se dovezu taky nějakou jako skutečnou špéci, to nevím, to se zatím nechte překvapit. Ještě o tom voze ani nevíte z YouTube kanálu, nevíte o tom nic. Já už ho teda mám asi 3 roky a zatím vám to ještě neřeknu. Nic vám neprozradím, jenom vám řeknu, těšte se. A držte mi palce, ať to všechno stihnem. Protože... Proto... Jo. Tohle by se líbilo naší Zdeničce, Zdeničko. I kočárku, co? Co? Kočárky, jubej. Safra. Jo. A jeden z mých nejoblíbenějších stánků už po několik let. Ahoj. Ahoj, zdravím tě, čau. Ahoj. Nazdar. Ahoj kočko. Čau, máme se. Jo, výborně, krásný videa, moc chválím. Já jsem věděl, že sem mám přijet a vy jste miláčci. Ty jsi miláček, my tě máme strašně rádi. Vážně. Aha, dobře, tak tohle potřebuju, prosím pěkně. To je strašná řeč, prosím tě. Co máme ještě? Jsme rádi, že tě vidíme. No já vás taky, safra. Jak se má... Svakbus fotku máme pořád danou na stole v té době, vážně, a jako máme na ní samý pochvaly, všichni úplně nadšený. Slyšel jsi to, Jakube? Jo? Svakbus. Svakbus, přesně. Příště ho asi dovezem, jestli to bude Milan stíhat. Budete se radovat, kdo sem přijdete, stejně jako ti dva, jo? Jo. Svakbus, jo. Tak přátelé, já mám první nákup. Zatím vám neřeknu, co tam je, možná to tušíte, a je tam ještě něco navíc. A to je pro Terezku. A já to tady ještě dooběhnu, už mi zase zvonil telefon před chvíličkou, že po mě někdo touží u žiguliku. Tak možná někdo z těch, kdo ho chtěl koupit, tak tam letím. Když tak aspoň to tady obletím. A ukážu vám, o co jste přišli, pokud se na to koukáte. Nebyli jste tady, pokud se na to koukáte. A byli jste tady, tak mi píšte. Ale panečku. Severaní, hele. Ty. Oho. Dobrý den. No. Otevřený 9 kilo, kdo si máte zkušenosti, pište mi do komentů,
jestli to mám chtít nebo ne, a pokud jo, nebo pokud ne, tak proč hlavně. A není to dlouho, co jsem se bavil s Jankem, co bychom měli koupit po 156. Prej Spydra. Tak já nevím, máme koupit Spydra? Jako, jediný důvod, proč já se zdráhám si tohle pořídit, mě se to prostě nelíbí, sorry. Ale bez tak to bude jak s tím MK1 RSovým fokusem, kterýho jsem před pár dnama začal taky intenzivně potřebovat. Protože jsem se tím, a naštěstí jenom nechal svíst, nesvěl jsem se tím jako šofér, to by byl úplný průšvih. Ale jenom jsem se tím svěl jako spolujezdec a už tak vím, že to je jako fakt jako blbý, že budu potřebovat Mark 1 Focus RS. Takže, kdo máte Spydra, pozvěte mě na natáčení, svezem se tím a v horším případě prostě si koupím zase další krám do baráku, který budu milovat, no. To se mi tak děje vždycky, ale vůbec, já běžím, ať to tady stihnu, vy se zatím kochejte, co uvidíte v záběru a pište mi do komentářů zase, co bych měl, jaký typy věcí, co tady se dají vidět, mimochodem další se klasický značky. Co se tady dá vidět, co bych měl v budoucnu při příští návštěvě takovýhle akce pro vás natočit více široka, pro ty, co jste třeba z druhého konce republiky jako já, ale jste lenivější, to znamená, že se vám sem nechci jet, což mimochodem bych zakázal tu lenost, takže žádný takový, ať jste odkud jste, mimochodem jezdí se mi vlak, tak vás tady chci všechny vidět do jednoho. Safra. Mimochodem, toto je jednička. Já nevím, já to asi taky potřebuju. A v tom jsem se teda přiznám otevřeně nesvěz. Ale pozor. No. Tady je věcí, co by se mi líbilo. Myslím si obecně, že... Je tady věcí, co by se mi líbilo. To je takovej... Další námět na zlepšení tady ten Jaguárek. Já teďka... Koukám, co bych ještě ulovil. Ne, sorry, ok, tak jo, musím běžet. Sice je zima veliká, teďka je 8 stupňů, ale já vám stejně aspoň potřebuji ukázat i co se děje venku před tím samotným výstavištěm, kde nejenom je samozřejmě spousta různých dobrod, ale současně se tady dá i koupit nějaký oblečky, třeba, když vás budou bavit. A myslím si, že u hlavního vchodu byla nějaká úžovka, tak to jdu prozkoumat. Doufám, že to budete mít, protože tady nemrznu zbůh darma. No, ořechy. Kdybyste chtěli ořechy, tak se tady dají obstra ořechy. A autobusový trička. Hustý. Já fakt umrznu, tak jenom v rychlosti. Já užavka, zelená užavka. Volanty. A tak. Prosím, s majitelem. Dobrý den, dobrý den. Kolik stojí tahle hezká věc? 39. 39? K jednání. Jasně. No. Děkuju. Dobový RZ-ty. A ta barva sama, já ještě nemám tuhle koloru. No, asi se sem ještě zastavím za pánem na to kouknout. Krásný. Ty dobový RZ-ky, to je prostě pecka. Tak. Přesně, přesně. Tak a já letím do tepla. Protože jestli budu nastydlej, tak mi Tereska vyhubuje a to bude zlý. Přesně. Ono i samozřejmě na takových akcích se dozvíte o konání spousty akcí dalších. A já jsem teda Pavla ještě neodlovil, ale vím, že jo, tady je. Ale vím, že je tady takovej... Zavolením, pardon, děkuju. Tak přátelé, 4.4. jaro. A potom listopad. Takže 4.4.20 tady lisí safra. Akce už se chýlí skoro ke svému závěru a znamená, že podstatně ubylo lidí.
To znamená, že mám možnost vám ty auta, co aspoň tady jsou na tyhle hele, ukázat trošku aspoň zblízka. A kdo mě znáte, tak víte, že vození jakýchkoliv blbin na střeše, na zahrádce, na čemkoliv, že mě baví, mě to k těm autům prostě patří. A zrovna jako tomuhle autu to teda jako pasuje jako velice. A zase potřebuju, kdo tyhle, přesně něco takového vlastníte, přátelé, tak mě pozvěte s kamerou. A já bych byl hrozně zvědavý na jízdní zážitek s takovýmhle tím autem. Nemám tu zkušenost zatím. A jediný, co vím, a to je vlastně blbý, takže se mi to hrozně líbí. Takže existuje taková jako malá šance, že když se mi to nejenom bude líbit, ale si myslím, aspoň třeba jako pasažerovi hezky pojede, tak to zase začnu potřebovat a zase budeme řešit další typ vozu, zase budeme rozšiřovat naše služby, no? Jako i koloby. Já když si něco umanu, tak to prostě potřebuju. No a tohle vám ukazuju teda spíš asi jako takovou finesku. Mě to teda děsí, jako fakt upřímně. Mě jímá hruza při představě, že servisujeme takovýhle mechanismus, přestože nevypadá jako extra planetárně složitě, asi, až tak úplně. Ale je to teda pecka. No, zase mi přátelé, pište do komentů, jak se koukáte na takovouhle techniku. Jestli vás baví, jestli byste ji chtěli, proč byste ji chtěli a tak? Protože jako když už Amerika, tak teda takhle, třeba, jako podstatně radši za mě. Akorát teda bych to potřeboval karosovaný. Jaký promo na legendy? No a kdyby byl čas na pořádný kafe? Teď se pojďme podívat na motorový prostor jiného auta. Lepšího auta. Hezčího auta. Že? Tadá! 12 jak vystřelená. Schválně, pište mi do komentářů, jestli je lepší pro vás tenhle pohled. Nebo tam na tu vetu. A který auto byste si chtěli koupit a proč? Tak, přátelé. 15.26, před půl hodinkou skončila podzimní retrogaráž 2019. Jestli ještě poslechnem jíčko, jak odjíždí. A vidíte, že tady kolem mě už je v podstatě uklizeno. Já uklizím samozřejmě jako jeden z posledních pro to, že jsem se tady zakecal za tím z vás, fanoušku. Přátelé, obrovské díky všem vám, kdo jste za mnou přišli si pokecat, dělat si selfiečko, vzít si vizitku a tak. Díky, že jste tady byli, bez vás, bez lidí, jako jste vy, ať už těch, co jste přišli jenom za mnou, mimochodem děkuju, nebo lidí, kteří chodí na takový akce, bez vás by tohle celý nedávalo smysl. Díky, že jste tu dneska byli, přijďte na začátek roku 4.4. na další kolo Pavlovi Kočímu a jeho týmu Kusí. Díky, skvělá práce, mějte se skvěle, dejte si odběr, like, zvoneček, follow, Instagram, Facebook, běžte na Patreon, pokud nám chcete pomoct a mějte se skvěle, cestujte klasikou. That is.